sešlo se představenstvo SATu. O konkurzu na ředitele stále nerozhodlo. Ledovka potrápila Vysočinu. Hasiči měli na Žďársku víc než 200 zásahů. Spolubál neziskových organizací přilákal do města filmové hvězdy. Se začátkem prosince se přihlásila o slovo nejen ledová kalamita, ale i první zpravodajství televize Vysočina v tomto měsíci. Aktuální vydání má datum 4. prosince. Vítejte u jeho sledování. Výběrové řízení na ředitele SATu stále nemá výsledek. V úterý večer se sešlo představenstvo firmy. Městská rada mu doporučila konkurs zrušit a vyhlásit nový. Představenstvo ale nerozhodlo. Chce se nejdříve setkat s vedením města. Schůze představenstva SATu se v úterý večer nesla ve znamení ostře sledovaného rozhodnutí. Na programu bylo i jednání o konkurzu na ředitele firmy. To, že probíhá korektně, samozřejmě nemusí znamenat to, že s jeho průběhem bude spokojen majoritní akcionář. Vždycky, když do vedení města přijdou noví lidé, tak mohou mít nové představy o tom, jak by tyto věci měly probíhat, a právě to bychom od nich chtěli slyšet. Městskou radu požádali o stanovisko sami členové představenstva SATu, nominovaní za Žďár. Radní doporučili svým zástupcům navrhnout zrušení výběrového řízení a vypsání nového. Důvodů mají hned několik. To výběrové řízení se stalo ostře sledovaným tématem, o čem svědčili letáky, které přicházely do schránek. To znamená, z našeho pohledu bylo to výběrové řízení poměrně nešťastně načasované v průběhu těch voleb. Dalším důvodem je únik informací o předvybraných kandidátech v průběhu samotného řízení. Podle informací žďárského deníku do finále postoupili Stanislav Večeřa a Jaromír Brichta. Brichta svůj postup potvrdil i v rozhovoru pro Mladou frontu Dnes. Právě o trafice pro dlouholetého starostu Brichtu mluví kritici konkurzu. Každé rozhodování veřejné správy je vždycky svým způsobem spolitizované, vždycky prosakují nějaké informace. Těžko se tomu bránit, já si myslím, že toto jednání je korektní, nevidím v něm žádné fatální problémy. Roli v rozhodnutí rady města hraje i situace kolem bývalého ředitele Žáka. Ten dostal podle Ivany Liznerové, dočasně pověřené vedením firmy, výpověď z organizačních důvodů a hodlá se bránit právní cestou. Předpokládáme, že do té doby, než se v případě, že se vypíše samozřejmě nové výběrové řízení a bude vybrán nový ředitel, tak bude tato právní otázka ohledně bývalého ředitele vyřešena. Podle Michala Šmardy by měla jednání o funkci ředitele co nejdřív skončit. Schůzka s vedením města by podle něj měla proběhnout do týdne nebo 14 dnů, ještě v průběhu prosince. I v řádu týdnu, maximálně jednoho, dvou měsíců, aby bylo v celé věci jasno. Výběrové řízení má na starosti externí firma. Většinovým majitelem SATu je město Žďár nad Sázavou s více než 60% akcií. V představenstvu má 3 zástupce. Menšinové podíly a po jednom zástupci v představenstvu má Nové Město, Velké Meziříčí a Dolní Rožínka. SAT se zabývá výrobou a rozvodem tepelné energie. Kromě toho provozuje kabelovou televizi a internet, je i majitelem televize Vysočina. Silnice i chodníky jako zrcadlo, popadané stromy a výluky na železnici. Ledová námraza trápila od neděle celou Vysočinu a hlavně Žďársko. Situace se částečně uklidnila až během středečního odpoledne se změnou počasí. Hasiči, policie, silničáři nebo třeba železničáři, ti všichni jeli na plné obrátky a v terénu byl každý, kdo měl ruce a nohy. Třeba hasiči vyjeli v kraji od pondělního rána v souvislosti s ledovou kalamitou zhruba 800krát. Jedním z nejpostiženějších okresů kraje přitom bylo a je právě Žďársko, kde hasiči mají za sebou více než 200 výjezdů, a to hlavně ke stromům, které padly na komunikace a bránily tak plynulému provozu. V pondělí odpoledne strom padl na zásahové vozidlo jednotky sboru dobrovolných hasičů z Ostrova nad Oslavou. V pondělí v 10 večer se na zahradě Novoměstského gymnázia rozlomil vzrostlý akát. Kvůli bezpečnosti byl spolu s nakloněným sousedním stromem odstraněn. Do obou stromů tekla prasklinami voda. Spadl na telefonní vedení a na přístavbu pro sportovní zázemí, kde poškodil lehce střechu, ale především strhl to telefonní vedení. Na pilno měli i silničáři. Během 24-hodinové pohotovosti byl v terénu každý, kdo mohl. Některé silnice byly kvůli velkému množství popadaných stromů i uzavřeny. Naši lidi v autách, když je možno vyjet kromě sypačů, tak jezdí ke spadlým stromům a odstraňují vlastně překážky ze zemek.
Překážky na tratích a namrzlé vedení zastavily i některé vlaky. Správa železniční a dopravní cesty se snažila nejdříve zprovoznit páteřní trať mezi Prahou a Brnem. Povedlo se jí to přes Havlíčkův Brod. Nás nad ránem potrápil paradoxně ne námraz, ne ledovka, ale pády stromů. A těch pádů bylo mnoho, speciálně Jižní Morava a Vysočina. Například u Radňovic trvalo zprůjezdnění trati kvůli spadlému stromu 2 hodiny. Nakloněné stromy stály i za výlukou na trati mezi Řikonínem a Žďárem. Mezi Úterkem a Středou museli dráhy přepravit cestující autobusem. Byly opakovaně popadané stromy na trati z Tišnova přes Bystřici nad Brnštejnem a Nové Město a tady se také mezi Bystřicí a Novým Městem zajišťovala náhradní autobusová doprava. Policie v kraji registrovala v pondělí a v úterý 245 oznámení v souvislosti s dopravou, hlavně nesjízdné silnice a havárie. Od pondělí do středy vyjížděla policie k 60 nehod. Řidiči většinou nezvládli kruskou silnici. Ve 4 případech byly příčinou spadlé stromy nebo větve. Nejdéle byly uzavřeny silnice u Rudolce a mezi Bystřicí a Rovným. Na obou úsecích havarovaly kamiony. Ve středu odpoledne bylo v kraji stále uzavřeno 8 úseků silnic. Také Žďárský úřad nabádá občany k opatrnosti a omezení vstupu zejména do lesů, protože vzhledem k počasí hrozí pády stromů nebo větví. Pravý břeh Novoveselského rybníka nabízí návštěvníkům nevšední ptačí podívanou. K vybudování nové ptačí pozorovatelny stačilo pouhých 5 listopadových dní. Dřevěná 6 metrů vysoká ornitologická pozorovatelna bude od začátku příštího roku volně přístupná veřejnosti. Novoveselský rybník nevybrali ornitologové náhodně. Nízká nadmořská výška a rozloha chráněné krajinné oblasti byla jasnou volbou pro realizaci rozhledny. Docházíme, monitorujeme tu avifaunu tohoto místa a ty výsledky jsou skutečně jedinečné a jiné místo, kdybychom byli znovu osloveni, kde stavit pozorovatelnu, bychom určitě už ve Žďárských vrších nenašli. Převážná většina tažních ptáků je v současném zimním období v teplých oblastech. Amatérští i profesionální pozorovatelé budou moci od příštího jara zhlédnout ptactvo, které ve střední Evropě běžně nehnízdí. Možná, že bychom napočítali kolem 60-70 ptačích druhů, které je tady možno uvidět. Samozřejmě menší počet jsou ptáci, kteří tady hnízdí. Jsou to zejména druhy kachen. Stavbu jako jedinou svého druhu na Vysočině zafinancovala Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky. Ta získala finanční prostředky na podporu návštěvnické infrastruktury z Ministerstva životního prostředí. Tím, že v České republice je relativní absence tady těch ornitologických pozorovatelen, tak jsme se rozhodli zrealizovat teda i objekt návštěvnické infrastruktury tohoto typu. Obecně se ta cena pozorovatelen pohybuje kolem 250 tisíc a konkrétní tadle stála 360 tisíc. Vrchní část rozhledny bude doplněna o informační tabule. Díky ní bude moci návštěvník popsat spozorovaný ptačí druh. K tomu mu pomůže nutný dalekohled, nejlépe se stativem. Rybník je rozlehlý a na 100 metrů už je potíž prostě pozorovat nějaký ptačí druh obyčejným dalekohledem, který má třeba zvětšení 10x50. Samotnou správu a dozor nad rozhlednou zajišťují chráněná krajinná oblast Žďárské vrchy. Ochranáři ve spolupráci s Českou společností ornitologickou u rybníka plánují i besedy, přednášky nebo terénní exkurze pro skupiny pozorovatelů. Do jara příštího roku vyroste i na jiných vhodných místech České republiky dalších 8 ptačích rozhleden. Druhé narozeniny oslavilo relaxační centrum ve Žďáře nad Sázavou ve velkém stylu. 2. prosince nadělilo svým návštěvníkům novou vířivku. Whirlpool vyrostl na místě bývalého dětského brouzdaliště a výstavba částečně omezila provoz bazénu. Během 5 týdnů byla zabudována nerezová vana o objemu 5 kubíků. V suterénu přibyla nová technologie. Vířivá vana pro 13 osob je vybavena vzdušnými a hydromasážními tryskami. Obklad stěn tvoří speciální mozaikový panel respektující barevnost relaxačního centra. Milovníci vodních radovánek ocení teplotu vody. Voda píšeme, že bude mít teplotu mezi 32 až 34 stupňů. Teď před chvíličkou, co jsme měřili, má 34,3 stupně.
Bublat bude vířivka v 10-minutových intervalech. Whirlpool je vhodný pro relaxaci, regeneraci, ale i rehabilitaci. Děti mladší 10 let mohou vířit pouze za doprovodu dospělé osoby. Pořizovací náklady se vyšplhaly na téměř 3 miliony korun. Potřebné finance poskytlo město Žďár nad Sázavou. Žďárští policisté šetří případ zneužití tísňové linky. 47-letý muž ze Žďáru volal ve čtvrtek 27. listopadu krátce po 18. hodině linku záchranné služby 155. Nahlásil, že v objektu na ulici u Malého lesa se střílelo a v objektu má být pořezaná žena se synem. Na místo okamžitě vyrazilo několik policejních hlídek. Ty na místě zjistili, že oznámení muže se nezakládá na pravdě. K násilnému činu zde nedošlo. Policisté případ řeší jako přestupek proti zákonu o elektronických komunikacích. Cenu Michala Velíška za rok 2014 získal in memoriam Petr Vejvoda. 16-letý student zemřel na žďárské obchodní škole, když se snažil chránit spolužačku před útočnicí. Nadace Adra letos obdržela 538 nominací. Petr postoupil mezi tři finálové. Cenu mu přidělila veřejnost více než 12 000 hlasy. Sošku Anděla převzali rodiče. Cena vody na Žďársku opět stoupne, a to o 1,7%. Kubík vody bude od ledna 2015 stát o korunu 50 víc než v letošním roce. Vodné a stočné se tak v regionu vyšplhá již na 89,90 za kubický metr. Nový ceník již schválilo představenstvo svazu vodovodů a kanalizací Žďársko. O cenách informovala předsedkyně svazu Dagmar Zvěřinová. Bystřičtí radní rozhodli o investičních prioritách pro příští 4 roky. Pokračovat se bude v rekonstrukci bytových domů, tentokrát v druhém sídlišti. Pokračování se dočká i rekonstrukce kulturního domu. Bystřičtí počítají také s rozšířením integrovaného dopravního systému. Stranou by neměla zůstat budova Sokolovny, zde by mělo vzniknout volnočasové centrum pro mládež. Bezpečnost občanů by měl strážit plnohodnotný kamerový systém a důležitá je i propagace regionu a města. Té by měl na pomoci i nový web. Počítá se s klikacím rozpočtem a čističkami pro místní části. Žďárští radní se zabývali stížností občanů bydlících na ulici Libická. Tím se nelíbí nárůst dopravy po otevření mostu na Klafar. Městská policie měřila na Libické 51 hodin, policie České republiky 12,5 hodiny. Dosud bylo zaznamenáno 48 přestupků, z toho 27 řidičů má bydliště ve Žďáře a z nich 8 bydlí přímo na Klafaru. Měření průjezdnosti navíc ukázalo, že Libickou projede asi 2100 aut denně. Například Smetanova ulice se musí vyrovnávat během 24 hodin s víc než 8,5 tisíci automobily. Rekonstruované žďárské náměstí zdobí nové hodiny. Hodiny se třemi ciferníky a vnitřním osvětlení stojí na sloupu na rohu nedaleko banky ČSOB. Pořizovací cena činí téměř 250 000 korun. Náklady budou uhrazeny prostřednictvím společnosti SAT, která akcionářům poskytne dar ve výši podílu na základním kapitálu. Pro Žďár tato částka letos činí 370 000 korun. Páteční večer patřil v Novém Městě na Moravě neziskovým organizacím. Jejich zástupci se společně sešli v kulturním domě, aby uspořádali již druhý spolubál. Na organizaci spolubálu se podílelo hned 8 neziskovek z města i okolí. Neziskovky se již po druhé v řadě rozhodly udělat něco spolu. Proto i ten název potom spolubál, že tam ta myšlenka jako, že ty neziskovky prostě zkusí něco spolu. Podle organizátorů je hlavní problém v tom, že veřejnost neví, co si o neziskovkách myslet, a akce má jejich činnost přiblížit a osvětlit. Jsme rádi, že opravdu se ty neziskovky dali dohromady, protože i já osobně jsem zjistila, že o některých z nich jsem dřív vůbec nic nevěděla. Nás tady je poměrně dost, ale vlastně těch příležitostí, kdy něco společně děláme, mluvíme spolu, není tolik. První rok spolubálu se nesl v retro stylu. Letos se neziskovky blízkly v zářivém hollywoodském stylu. Druhý spolubál se nese v duchu večera filmových hvězd. Hlavní aktéři se tak přímo na místo sjeli 9-metrovou limuzínou a přímo do sálu vstoupili po červeném koberci. To bude večer, jaký tady Nové Město hned tak nezažije. Moji dva kolegové z Portima, kteří přijeli jako filmové hvězdy limuzínou, to pojali opravdu vážně, takže jsme místo kolegů přivítali Whoopi Goldbergovou a jejím mladého afrického milence.
se. A limuzínu mohli v průběhu večera využít i návštěvníci spolubálu. Dále pro ně byla připravena kavárna s živou muzikou, tombola, fotokoutek a předtančení seniorek. Opět ve filmovém duchu. Dámy sáhly po trilogii Slunce seno. My bohužel neznáme žádný jiný film, kde tančí a vystupují starší dámy. Velký ohlas sklidila Fire Show. Zlatým hřebem večera však byla dražba. Jan Hřebejk věnoval tričko, ve kterým natočil spoustu svých filmů. A jestli ne spoustu, tak aspoň jeden. Bez finančních prostředků se totiž ani neziskové organizace neobejdou. Samozřejmě cílem je vydělat nějaké peníze nebo získat finanční obnos na podporu vlastně těch neziskových organizací. Spolubál je zatím mladou záležitostí, své příznivce si však buduje. Vydělané peníze momentálně stačí pouze na pokrytí nákladů. V budoucnu by neziskovky Výtěžkem rády podpořily nějaký charitativní projekt. Mladší dorostenci Žďáru se svými předchozími výsledky v extralize, což znamená nejvyšší hokejové soutěži u nás, probojovali do nadstavbové skupiny mezi nejlepší hokejové týmy České republiky své věkové kategorie. Byli zařazeni do moravské skupiny s neznámými soupeři. V silné konkurenci si přesto zatím vedou nečekaně dobře. Zahajovali v týdnu na severu Moravy v Třinci a odvezli si vítězství. O víkendu potom přivítali žďarští dorostenci na domácím ledě ve Žďáře přemožitele třineckých družstvo Vítkovic, domácí v bílých dresech. Herně zpočátku dost vyrovnaný zápas, ve kterém hosté uplatňovali svou mírnou fyzickou převahu a také docílili dvakrát dvoubrankového vedení, domácí přesto stačili do závěrečné sirény srovnat a potom byli úspěšnější v nájezdech. Což znamená, že Žďár porazil Vítkovické 6-5, třetiny 1-2, 2-2 a 2-1. Skorovali dvakrát Kadleček, Martinečas, Březina a Kaut. Trošku nám chybělo to štěstíčko, dali jsme pár tyček, dostali jsme celkem smolný góly. Na začátku zápasu jsme propadali, ale pak už to fungovalo. Myslím si, že to štěstíčko nás potkalo v těch nájezdech a zasloužili jsme vyhráli. Z začátku nám to moc nešlo, kluci se trápili, já jsem se sám trápil vzadu. Myslím, že kluci ze mě byli trochu na prášky, protože to ze mě padalo. No, potom se to trochu rozjelo, kluci začali hrabat a padly nám tam 3-4 góly rychlí, nebo prostě spadlo to tam. Ty nájezdy, to je loterie, to vždycky. Teď se mi to povedlo, příště se to povede někomu jinému a obrovská radost. Liga mistrů pro tento rok 2014 dospěla do cíle, a to poslední disciplinou, kterou byla střelba ze vzduchovky. Soutěž proběhla opět v Domě dětí ve Žďáře nad Sázavou a sjelo se sem 131 účastníků. Ti předvedli, že pro účast v disciplinách Ligy mistrů není potřeba jenom rychlost a síla, ale také plné soustředění. Pro 20 ran v leže vzorně připravená organizace byla dokladem toho, že i tato disciplina nepostrádá napětí. No a jak skončilo konečné pořadí, mezi prvními se umístili. V mužích zvítězil osvědčený Václav Šubert před Tomášem Šimečkem, Rudolfem Prouzou, Vladimírem Hájkem a Jiřím Pohankou. V kategorii žen byla nejúspěšnější Anita Benešová, za ní skončila Andrea Kavková a Eva Gecová. Dneškem končíme celý roční 14. žáčky Ligy mistrů. Byl podle mýho i podle názoru ostatních byl hodně úspěšný, ani ne třeba tou nějakou nejvyšší kvalitou závodníků, kteří teda taky jsou dobří, ale účastí. Zase účast začíná jít nahoru, dokonce těch 420 celkem zúčastněných nikdy nebylo. A co mě úplně překvapilo, 140 žen za jeden rok se vystřídalo na naší lize. Takže z toho jsme rádi. No, pokud jde o dnešní disciplínu, tak ta je taková už, my říkáme odpočinková, když je zase spravedlivá. Co kdo trefí, to trefí, nemůže se vymlouvat na nic. Házenkáři Nového Veselí přivítali ve své zatím nedobytné domácí tvrzi druhý tým průběžné tabulky, družstvo Kopřivnice. Veseláci v červených dresech začali nečekaně dobře a vedli nejprve 3-0 a potom postupně 6-3 a 8-5, v 15. minutě potom 10-7. Poločas skončil ještě 14-13 pro domácí.
Až ve 40. minutě druhé části zápasu se postupně ujali vedení hosté, nejprve 20-19, 23-19, 23-22 a potom v trháku dokonce 26-22 brankám. Do hry nasazení domácí dorostenci ale zařídili vyrovnání na 30-30. Poslední čtyřminutovka zápasu patřila ale hostům, kteří získali vedení 33-30 a nakonec porazili domácí veseláky 33-31 brankám. Tak dnes jsme hráli velmi těžký zápas proti Kopřivnici, která se stoupila z extraligy. Řekl bych, že Kopřivnice potvrdila to, co jsme od ní čekali, to znamená, má nejkvalitnější tým v té pevné lize. Bohužel se trošku ukázala naše neskušenost, když jsme neproměnili 3 trháky a 2 7-metrový hody, což nás hodně zabrzdilo a soupeř toho využil a dokázal to utkání vyhrát. Čekali jsme, že ten konec bude těžký, a naštěstí máme něco nahráno a furt hrajeme o 3. místo po podzimu, který bychom považovali přes mládí týmu za velký úspěch, takže zatím prostě vládne spokojenost a určitě z tohohle nebudeme dělat žádný závěry, spíš doladíme nějaký detaily, které nám nešly, a pokusíme se dohrát tu podzimní část s hlavou nahoře a připravit se potom dobře na tu jarní. Zpravodajství televize Vysočina je u konce. Za pár minut vás čeká diskuzní pořad Na slovíčko. Katka Omesová vyspovídá svého hosta na téma zubní hygiena. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásné zimní dny.